Tak dobrý den dneska na kanále YouTube a podíváme se na šesté kolo ostravského koníka FIDE Open A, kde jsem hrál s panem Trombíkem. Kdo zná pana Trombíka, tak určitě ví, že to je hráč, který mýval ELO 2200 a dostal se teďka na 2000. Jeho hra dneska tomu možná odpovídala, protože se mu ta partie moc nepovedla a můžeme se na tu partii podívat s nějakým malým rozborem. Čekal jsem, když jsem se připravoval na pana Trombíka a je to možná zajímavá varianta, kdo by ji dostal po střelec G5. Je to taková varianta nepříjemná, často se hrává, vám nebo doporučím, nebo já mám naučenou E6, E4, H6, soupeř musí vzít, nebo po G5 přichází na E4 pěšce a potom se hrává nějaké kuň C3, dejme tomu, dám kuň C3, nehrává se kuň C3, hrává se jezdec z F3 a po nějakém D5, E5, dáma D8, střelec D3, C5, C3, kuň C6, rošáda, dáma B6, je to francouzská. Opět taková malá výhoda v tom, že ten, kdo hraje D4, tak nehraje E4 a tu francouzskou nemusí znát. Jenom řeknu plán. Plán tady je nějaký, že vyhrajete střelec D7 a pak hrajete běžce 8 nebo velká rošáda, ale plán je jezdec A5 a střelec B5 a vyměníte co nejdříve svého špatného bělopolního střelce. Střelec patří na E7 a dáte potom asi velkou rošádu a nebo necháte i krále v centru. Hra se to hodně dobře, hodně příjemná, francouzská vydrží všechno. Ale, takže to byla domácí příprava, soupeř zahrál první tah, druhý tah kuň F3, takže navnadím ho na Greenfielda. Ještě pořád může být Greenfield, taková vedlejší varianta po E3. Už to nebude Greenfield. Zarošu a čekám, jestli třeba nepřijde C4, ještě by to po C4 mohl být Greenfield. Přichází se E2. Ukážu, že by to mohl být Greenfield po C4. D5. A třeba jezdec C3. Může být Greenfield s C6. Prostě chci, aby to tady vzal. Může být, myslím, že tento Greenfield s C5 je nejlepší. Pak se to nějak hrává, že to dá sem. Já dám dáma A5. On musí asi dáma D2 nemůže. Když se tady vezme, tak já dám jezdec myslím E4 a tohle to je docela příjemná varianta Greenfielda. Ale nestalo se. A ještě informace k této partii. Tuto partii jsem docela odflákl, což není dobré a není to zdravé, ale já se k tomu přiznám. Na partii jsem spotřeboval 5 minut, 8 minut, prostě nějaká únava. Prostě jsem unavený z toho, že tady hraju 5 partii naplno a i když hra je dobrá, tak nejsou dobré výsledky, tak jsem prostě dneska se chtěl odreagovat a říkal jsem si, že budu hrát podle jednoho pravidla, který říká, že první tah, který vás napadne, bývá většinou nejlepší. Tak jsem hrál první tahy, které mi napadly, s tím, že jsem si jenom zkontroloval propočtem, jestli tam není nějaká velká ztráta nebo jestli to není velká chyba. Nebyl v tom žádný plánování, žádné prostě manévrování. Jsem si říkal, zahraju první tah a jestli to nebude nějaká ztráta materiálu, tak ho budu hrát. Na druhé straně jsem od partie neodsedl a přemýšlel jsem na veškerý soupeřův čas. Takže můžu říct, že jsem spotřeboval 5-6 minut, ale i tak jsem spotřeboval třeba hodinu se soupeřem a jeho časem používal na propočty. Tahle ta varianta je docela nepříjemná, hrává to Jenning Sosna. To je takový ten dvojitý šíp E3, D4, C3 a prostě zase jsem si říkal, a jejda, to zase bude dlouhá partie. Nějakým prostě tahání pozičním, dávám normální tahy do vývinu. Dám na F5 střelce, jezdce na C6, platí pravidlo, že to je jediná věc, kterou vím o tomto zahájení, že tento kůň chce jít na C3. Na C3 je jeho nejlepší políčko. Takže já jako černý čekám, až půjde kůň na D2 a jak tam je, tak mu to vezmu. A když mu to vezmu, tak se stane to, že ten kůň, kdybych to vzal předtím,
tak to dobere Cčkem a potom půjde kůň B1, C3 a je spokojený. Takže já čekám, až ten kůň sehne a potom to vezmu. Vzal to teda E5, což je asi strategicky zdravé, protože na E7 může být slabý pěšec. On už asi je slabý pěšec. A můj plán teda je, když vidím tady 3 pěšce, takže udělám nějaký minoritní útok B5, A5, B4. Samozřejmě musím první věž B8. Soupeř dá věž E1 a rám B5. Plán je minoritní útok, je to nejlepší plán, když máte 2 pěšce proti 3 pěšcům. Cíl je udělat slabinu, to znamená, že 2 za 2 vyměním, dejme tomu, že vyměním Ačko za Ačko, Bčko za Bčko a tady vznikne pěšec na C3. Tady bude slabý a ještě bude C3, D4 a může napadat. Takže plán, zatím se ta partie vyvíjí, že bude strategická a že budeme hrát nějaké dlouhé manévrování. Tomu odpovídá jezdec F1. Je to nějaký španělský manévr, kde může jezdec G3 a jezdec E4 třeba jednou bojovat o pole E4. Tento střelec prostě tohoto vyžene. Tak já jsem si říkal, dáme jezdec na D5 a napadneme střelce. Většinou se říká, že nechráněná figura bývá taktická slabina. To znamená, že na nechráněnou figuru, když ho napadnu, tak se bude muset uhnout, bránit ho někdo bude muset a získá možná tempo. Často partii je na to vyhraných, nebo se získává výhody na to, že nějaká figurka je nechráněná. Ani jsem to nepočítal, ani jsem nekontroloval, kam ten kůň dál půjde. Já jsem si říkal, možná někdy na B6 a podpoří ten minoritní útok, ale tak jsem si říkal, jasně, že půjde střelec H2. Najednou soupeř zahrál střelec D2. A tak teď, když jsem se podíval na partii, říkám, on má nějak moc figurek na druhé řadě. Střelec D2, střelec E2, kůň F1, věžka na E1 nehraje. Tak co, kdybych mu to otevřel? Samozřejmě hrál střelec D2 proto, aby nešlo B4. No tak jsem mu to otevřel E5. Prostě jsem chtěl hrát otevřenou hru, ani jsem to moc nekontroloval, jen jsem si řekl, B4 se mi teďka moc nelíbí, stejně po B4 přijde C4 s tempem, tak mu dám E5. Trošku to otevřeme, oživíme. Soupeř, vidíte, že nemůže zahrát střelat D2 a potom střelat G5. Prostě nepřemýšlím, nepočítám to, dám mu F6. Soupeř ještě vezme, já musím samozřejmě Dčkem, aby nevysel kůň. Soupeř je zase na D2. Tak si říkám, teda není tam těch figur nějak moc. A přichází samozřejmě E4, na D4 to by byl nějaký izolovaný pěšec. Hlavně by se mi rozehrál tento střelec. Tak jezdec H4, to dám střelec E6 a potom dám F5 a kůň je možná chycený jednou. Takže jezdec H2, ale jezdec H2 je opravdu smutná figurka, protože jezdec na F1 je úplně mimo kůň. H2 je úplně mimo, střelci jsou mimo, věžky jsou mimo, najednou jsem černý a ani nevím, jak se mi to podařilo, samozřejmě s velkým přispěním soupeře, ale neudělal zase nějakou zásadní velkou chybu, ale udělal pár nepřesných tahů a najednou mám figurky ve hře. A když se podívám, tento kůň, mám dva koně, 100% lepší než jeho dva koně, střelce by mohly být, uvidím, co se srdce má, tato věžka je lepší, tato věžka má aspoň dvě políčka, tato nemá žádné políčko, takže minimálně v jezdcích mám trošku lepší pozici, mám víc prostoru, tady tento pěšec dělá prostor, už je za polovinou, i tento dělá prostor, žádná figurka bílého nechodí na můj prostor, takže já jsem na svém prostoru úplně bezpečný a mám víc prostoru a říkám si teďka, možná půjde dáma B3, soupeř. Co mi hraje střelec na F5? Nic. A samozřejmě mým cílem někdy je mít dva spojené pěšce vedle sebe, což by byla úplně parádní pozice. A tento střelec tam zavází. Takže střelec E6, si pochráním figuru, nebude tam vazba. Dáma C2, F5. Mám prostě, tak jsem si malinko rozehrál střelce. A během dvou tazích, kde jsem říkal, že ti moji střelci nejsou si úplně jistí, dám jednoho střelce trošku do hry a druhýho. A během dvou tahů jsem si vylepšil pěkné střelce. Víš, AD1. Jakmile vidím kdykoliv nějaký rentgen, i když je přes dvě figury, automaticky odcházím.
Mohl jsem dáma F6, přemýšlel jsem i o dáma H4, možná jsem dáma B6, mě prostě napadl tah, jako první mě napadl tah dáma C7. Myšlenka toho dáma C7, že můžu kuň B4, nebo můžu kuň D4, možná můžu kuň B4, kuň D3 někdy. Soupeř teda zabrání tahu kuň B4, tahem A3, no a já mu to dám z druhé strany. Tady ten soupeř opravdu hraje špatně. Mým cílem bylo si vzít dvojici střelců, což proč ne, malá výhoda, mám prostor dvojici střelců. Samozřejmě ten jeho střelec nehrál, ale tak prostě jsem to hrál jednoduše a hrál jsem na první tahy, které napadly. Opět, když jsem říkal, že nechráněná figurka může být taktická slabina, tak jsem si říkal, tak stojíš dobře, on má pořád ty koně takové divné, ten kůň na H2 nemá žádné políčko, kůň na F1 má možná jedno, dvě políčka, mám tam nechráněnou figuru, někdy může přijít F3, já to nemůžu vzít, protože mě visí věž E6, je tam nějaký rentgen už konečně, tak jsem hrál věž E8. Kdyby jsem se ještě teďka podíval na pozici, jak to stojí a na první pohled je jasné, že ten černý má víc prostoru, ale podívám se na sílu figuru a opět to spočítám na pěšce, dejme tomu, tak střelec na G7, dejme tomu, že je stejný jako střelec D2. Střelec na E6, dejme tomu, že je stejný jako na jezdec F1. Kůň D5 je jasně lepší než kůň H2. Dejme tomu, kůň H2 má cenu jednoho pěšce, protože nemá žádné políčko a tento nemá cenu 3 pěšců, ale má cenu třeba 4 pěšců. Tady mám převahu už 3 pěšců, dáma B1 možná stejně, věžky stejně, mám převahu 3 pěšců, to je virtuální síla převahy jedné figury. Není to samozřejmě převaha figury, ale v síle figur tady chci vysvětlit, že ten černý má silnější figury, jako kdyby měl o figuru víc. A ono to je a jde vidět, protože ty figurky bílého jsou takové, žádná souhra, jsou na posledních dvou řadách. Vidíte, že ten bílý má figurky na dvou řadách. No to je prostě aktivita, to je prostě, to je, se mu to nepovedlo. Mám prostor, ona má souhru, zmačkané figurky, mám dva střelce a můžu mít stále plán A5, B4. Dáma C1. Teďka zase přichází takový tah, že jsem se díval na své figurky a jsem si říkal, no tak ten střelec na tom G7 není špatný, ale možná bych nechtěl, aby ten kůň šel na G3. A tak to najednou jsem si zlepšil figurky a je jasně vidět, že tento střelec na tom E5 je výrazně lepší než na G7, protože když počítám, kolik má políček na G7, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 políček, beru všechny možné. Když dám střelce sem, tak má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zlepšil jsem si střelce o sílu dvou políček, takže i takováto hloupá matematika vám ukáže, jestli si tu figurku zlepšujete nebo zhoršujete. Není tam žádná taktika, že bych chtěl vzít na H2, není tam žádná oběť, no prostě jsem si řekl na první pohled a nepočítal jsem políčka, ale je úplně jasné, že střelec na E5 bude stát výrazně lépe než na G7. Takže žádný spěch, stojím dobře a čekám, co soupeř udělá. Soupeř se zapleští tahem G3 a potom to tahuje po partii. Takže Robert Zweig nás ve Vlčnově učil, že platí staré pravidlo, když máme převahu ve vývinu nebo v síle figur. Tady mám jasně lepší figurky, prostě já bych řekl, už teďka všechny figurky jsou moje lepší než soupeřovi a teďka nebudu počítat nějaké pěšce, tak se to musí otevřít, hlava nehlava. Takže bez nějakých propočtů F4. První tak mě napadlo, vezmu si pěšce. Ten bílý král je dobře otevřený, mám dva střelce, chtěl jsem to otevřít, visí na H3 pěšec. Takže ještě s tempem, jezdec G4, pozor, nejlepší figurka bílého je kůň G4 a věž E4, zbytek jsou jenom do počtu. Tak jsem si říkal, dobře, jestliže se zbavíš té věžky na E4, tak tomu soupeři už nebude hrát skoro žádná figurka
A je to s tempem. Opět je tady to pravidlo, že když je nechráněná figurka, tak se může napadnout. A opravdu jsem celou partii dneska hrál jednoduché tahy na první nápad, žádný těžké plány, prostě tam nechráněná figurka, tak ho napadnu, čekám, jaký věž E1. Kuň H6 mě trošku vadilo, to jsem vůbec neviděl, ale tak jsem si říkal, dobře, půjdu král H8, a když vezmeš na F5, nebo když soupeř vezme na F5, tak si jenom otevřu tady věžku na krále, takže jako je to s tempem a věž G8 je zase ten král bude trošku slabší, můj bude trošku lepší. Soupeř zahrál věž D4. Teďka k té aktivitě figur, kterou mám jasně lepší, mám ještě lepšího krále, takže ta pozice je vyhraná. Napadla mě jezdce, ať si ho vezme, protože už tam počítám, že nějaký man bude, takže jsem obětoval jezdce. Po věž E2 prostě již teďka budu úplně nechutně na matematiku, prostě zase ty šachy nejsou matematice, ale jenom když se podívám, jestli mám opravdu o figuru míň, nebo nemám, protože jsem to ani moc nepočítal, tak budu počítat. Věžky, dejme tomu, že jsou stejné. Dámy, dejme tomu, že jsou stejné. Tento střelec, bych řekl, je na třetí řadě, je stejný jako kůň na H6. Tento střelec je lepší než tento kůň, tak o 3, o 2 pěšce. A tento král je bezpečnější tak o jednoho pěšce, o 2 pěšce. Takže mám pořád mám lepší pozici o 3-4 pěšce a to je síla figury. Je to sfotří a partie prostě jde do matu. Super, nezabrání dáma H2. Střelec E3, dáma H2. Jako partie po G3 prostě není to ani nutné moc počítat. Takové otevření pozice na dva nehrající jezdce prostě to prostě nemůže být špatný tah. Super má všechny figurky na dvou řadách. To je prostě, to je závin. To není vývin. Byl jsem docela překvapený, že z takovýchto domečků, což je solidní zahájení bílýho, se stane takovýto blázinec. Prostě vidíte, že ta figura určitě byla správná oběť. Samozřejmě už jsem viděl, že tam je mát, už jsem to dopočítal. Co říct k partii? Dávejte si pozor na nechráněné figurky. Na každou nechráněnou figurku může přijít útok, vy musíte ustoupit, člověk získává prostor, získává tempo, získává agresivitu. Pořád se na to musí myslet, tak je dobré nemít nechráněné figurky, nemít nechráněné pěšce. To může být taktická slabina a občas to může stát i partii. Dneska jsem na nechráněné figurky bílého získal pár temp. Soupeř zahrál hodně nepřesně a zalezl na poslední dvě řady, pak jsem tu partii otevřel. A byl to bod. Takže jo, je za náma 6 kol ostravského koníku a teď to skončilo to, teď skončily ty zahřívací kola, protože do 6. kola, když člověk moc nepostrácí nebo nezahraje tragicky, tak je to úplně jedno a v každém turnaji rozhodujou poslední 3 kola. Možná až poslední 9. kolo, ale poslední 3 kola jsou nejdůležitější. Tady už není prostor na ztráty, tady je prostě každá chyba už znamená neúspěch a každý turnaj, jestli je úspěšný nebo neúspěšný, se rozhoduje mezi 7., 8. a 9. partií. Takže zítra jdeme na 7. partii, bude to určitě jedna z těch nejdůležitějších partií tohoto turnaje, tak doufám, že se povede a že se na ně zítra spolu všichni podíváme. A pak se uvidí, jak to dopadne. Je to jenom hra, takže i kdyby to nevyšlo, nevadí. Zatím si myslím, že ty partie jsou takové zajímavé, že dá se na nich něco ukázat a dá se na ně podívat. Tak dobře, podíváme se na ní spolu zítra. Všem přeju překrásný den a ať se máte fajn. Tak jo, čau.